Takže jo, jsou zpět. More? More? More. Můžu tě zabít, More? Hovno more. Nasedneme do auticka. Já zkusím zničit. Koubuáte. Jo, dáme si drifty, kámo. Dáme drifty, kámo. Doufám, že jsem ty kvůli. Chceš pomoct? Jo, prostřelil jsem je. Kurva, nasedni do toho auta! Ale můžem kurva. Že jsem viděl, že je i na GTA 4 mode first person. No, o tom jsem slyšel. Mohl by se natočit do modu. Ale mody myslím, že nejdou na sebe. To je problém. Ty vole, mám tak slumený rádio, že to neslyším ani já. Musím si pořídit tuhle nové mikrofon. To jo. Což doufám, že po Vánocích dokážu, protože se začíná šetřit. A já budu mít zase lepší kameru. Mám 5 korun. Ty jo, to je dost, kámo. O kurva. Haló? Ano? Vyhodilo tě to? Ne? Já to pořád jsem v tom autě. Mě to vyhodilo. A proč? Nemáš nějaký problémy s Wi-Fi? Jestli chcete, můžete se nás přidat. Tak já se na tebe připojím. A já jsem teď ve vodě, takže já nemůžu dělat. Jak chcípnout, jako spáchat se to vraždu? A protože já jsem ve vodě a já se nemůžu hýbat ve vodě. No to, myslím, že tady plavat nejde. Až ty nechci. Ne, nejde? Jako nejde plavat pod vodou. No já vím, ale já tady nemůžu ani plavat. Kde se tady můžu? Tak dáme deathmatch. Start game. Kde? Jo. Já už jsem udělal nový server, takže tě pozvu, až se mi to načte. Jo. Zaškneme tohle. Live. Tak. Jestli má taky někdo GTA 4 a live účet, tak se nás klidně může přidat. A že bez vás bychom někde zaparvit. Ano. Už jsem tě pozval? Ne. Chat. Sakra, teďko mám podělaný live. No. Jakže se jmenuješ A20 Pussy 25? Počkej. A20 Pussy, ty vole, jsem kokot. Ty vole. Silover 3000. Jo no. Friends, tak jak se jmenuješ? Jo, A20 Puppy, ty. Pusy. Já myslím, že si jmenuješ Pussy. Pusilover 3000. Ale To já přejmenuji se. A20 Pussy. A jestli se mi to teďkom poser, tak na to seru. Is online. Jo, už jsem tě pozval. Your messages wants to play. Advanced Pussy 33. No já ti budu říkat Advanced Pussy prostě. Pasy. Pane víte, co to znamená pasy? Myslím, že se to říká Pussy, ale vím jak, co myslíte. Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Tu kabel. Kamo, Tu copyright kabel. na Zemana. Co? Copyright na Zemana. O kurva.
Hej, my tady můžeme vybrat takovou lokaci. Liberty City nebo Liberty City? Dej tam to, takový ten háček, že už jsi připraven. You. Na tam ten čtvereček klikni. Jo. Starting a game. Starting game, ne, není tam napsáno a game, neumíš číst. Starting game. Ty jsem to takhle říkal, more. Řekl si starting a game. A jo, my teď se máme zabíjet, že jo? Jo, dodá nejvíce killů, tak vyhrál, ale... Jo, tak to dáme. Dobře, dobře. Dáme více modů naraz. A možná to rozdělím na nějaký díly, že prostě bude GTA 4. Speciál 1 ze 2 nebo 1 ze 3. A takhle bylo asi 3 nebo 2 díly. Záleží, jak to bude dlouhý. A jestli se vám to bude líbit, tak dáme i ty mody. Jestli byste chtěli. Ale já tě vidím na mapě. Já tebe taky. Ale já hledám nějakou zbraň. Myslím, že ti můžu zavolat. Menu. Phonebook. Zavoláme si. Jo, já ti jdu zavolat. Phonebook. Advanced puppy. Call. You need to attach a headset to call. Aha. Já potřebuji headset. Já hledám nějaký zbrně. Ne! Bude! Zdrej, more, se chceš přežít, more. Já jsem tady nenašel ani jednu zbraň, máme... Jo. You have Where been is my? Já jsem se disconnectnul. Mě to disconnectlo. Aha. Tak já se na tebe připojím. Můžeš? Nemusím tě znovu pozvat? Ne, my se tady zapíjí na single player mise. A tak já tě pozvu. Udělal jsem první mise, ale neuložilo se mi to. Už jsem tě pozval, takže se připoje. Tak. Dáme... Počkej, já tady můžu změnit. To si dáme. Dáme tohle, to jsem vždycky chtěl zkusit. Co to je? Cubs and Crocs. Myslím, že jeden je Fízel a druhý je zloděj, nebo někdo takový. Jo, Já tě mám super. chytit, nebo prostě chápeš. Jo, to je jako v Need for Speedu. A ty nejseš ready. Jo, já vidím. A ty jsi pěkný king? Královna? Nebo king? Prostě král. Protože Prostě. jsem udělal tenhle server. Ty jsi ženské pohlaví nebo mužské? Ty seš Fízel a já jsem ten, kdo zdrhá. A jo, ty jsi oranžový, já jsem modrý, no jo. No, kdy to začneme? Get needs more players. O kurva. Zkusej nějak to dělat. It's time to go, scoops are go to escape file. O, počkej. 2 z 32 in lobby. No, musíme mít asi víc hráčů, asi 4. 2 zloději a 2... Myslím, že to někde tady bylo na... tým 1. Takže jo, dáme něco jiného. Dej je not ready. Prečo? Ne. No jo, dej not ready. Advanced pussy. Se přejmenuješ tam. Počkej. Zkus to jakoby dát, že jsi připraven. Dej, že jsi připraven. Get needs more players. The boss is maker. Jo, jo. Tak to je v prdeli, když potřebujeme více. Tak to dáme znova. A zase mě to vykoplo. Advanced Puppy 33. O kurva.
Počkejte, prosím, tady je nějak kokotky připojení. Čus. Jak tu spadlo, musí asi pořídit TeamSpeak, kámo. Jo, ten je lepší, prej. No, napište do komentářů, ať máme přes TeamSpeak, nebo prosím. Takže jo, já zastavím natáčení, protože mám zase nějaký